Dnes je Mia těhotná a my... Podívejte se na to, podívejte se na její bříško, je těhotná. Jsou to dvojčata. A jméno, jedna holčička, to je ono, ještě jsme pro ně nevybrali jména, pomůžete nám vybrat jména. Takže napište do komentářů, jaká jména si myslíte, že by se hodila. K růžovému miminku a modrému miminku. Přesně tak, lidi, Čáp už přinesl miminka, že ano? Přinesla je tady v té krabici. Mike je tady moc spokojený. No, nevím, jestli je úplně šťastný, teď už je šťastný, že miminka dorazila. A teta Lua je taky moc šťastná. Dokonce sem pustí uklidňující písničku. Není to pravda? Tak se pojďme seznámit s miminky, která se dnes ráno narodila této mamince, ano? Ano, jdeme na to. Tak začneme tím, že rozvážeme stužku. To je na otevření krabice, ne na uříznutí džužu prstu, že? Počkej, ne, otáčí se sem. Musí se to rozříznout, ne, takhle ne, počkej, otoč to sem, nech mě to tady rozříznout, tady a tady taky. Taky! Dej pozor, ať jí neostříháš řasy. Dej mi to rychle, protože o to požádala, musíš být opatrná s miminky. Chci vzít čip, ano. Chci to otevřít tímto způsobem. Prakticky roztrháváš tu krabici. A co když to bude špatně? Nějak si poradíme. Podíváme se? To je roztomilé. Bože můj, přišlo tu spousta oblečků. Podívej, jak jsou krásné. A podívej se tady na miminko. To je miminko v modrém. A miminko v růžovém. A miminko v růžovém. Lidi, jméno těchto miminek je Ainiko. Ano, tohle je Ailiko. Ne? Ach jo, lidi, to je roztomilé. Podívejte, jak je malé. Ještě je v krabičce, nemá nožičky, je to přívěsek na klíče. Sundala jsem stužku, je opravdu zábavné sundávat stužku. Ach, to je příjemné. Myslím, že jsem tě ani nenatočila, jak sundáváš stužku. Lidi, podívejte, jak je to roztomilé. Ach, je dobré sundat tenhle plast, že? Moc dobré. Teď to tady lidi strhnu. Je to moc hezké, že Majku, a je taky moc fajn to tady sundat. Podívejte se, lidi. Protože je ještě úplné miminko. Podívejte se, lidi, jak je roztomilý. Podívejte, jak je roztomilý. Tady je nosítko a přívěsek na klíče. Chci pusu. Počkej chvilku. Ach jo, to je roztomilé. Počkejte, dám to vedle maminky. Majkův synáček. Lidi, podívejte se, jak je to roztomilé. Jejich společný synáček. Že? Ano. Ale to proto, že tenhle je celý po tátovi. Podívejte, jak je roztomilý, lidi. Tak, seznámíš se se svým miminkem. Teď ho zapneme. Počkej chvilku, nech mě to tady ukázat. To je roztomilé. Má růžová očka. Podívej se na svou maminku. Jak je to hezké. Je naštvaný. Můj bože, to je ale vztek. Jak je roztomilá. Podívej, Žužu. Ach, jak je roztomilá. Jak se zapíná Mike? Jak se to zapíná? Stiskni nahoře. Je to jiné, než zapnout Majka. Zej se zapíná na bříšku. Tohle zapínáš na hlavičce. Ach, jak je roztomilá. Podívej, pláče. To je roztomilé. On se narodil. Podívej, on je naštvaný. Ach jo, co s nimi mám dělat? Oni to spolu dělají. Vezmi to do školy. Když se tam budeš nudit, třeba když ti 4 lidé budou něco vysvětlovat tímhle hlasem, tvůj hlas si s tím pohraje. A myslíš, že to paní učitelka dovolí? Jo. Myslíš, že se jí ten nápad bude líbit? Jo. Vůbec ne. Uvidíme. Podívej, poznávají se ti malí sourozenci. Řekli si ahoj. To je roztomilé. No teda ten kluk je pěkně nabručenej, viď? Podívejte se, lidi, seznamte se se svými miminky. Jsou opravdu moc roztomilá. To jsou ale roztomiloušci. A teď se podíváme na jejich oblečky. Podívejte, oni řekli ahoj, ahoj maminko, ahoj tatínku. To je ale roztomilé.
Teď otevřeme tuhle krabičku. Bože můj, to je dlouhé. Podívejme se. Lidi, už je otevřená, protože to, co jsem koupila, přišlo se 2 oblečky, 1 pro každého. Pak si koupím, paní, tady jsou další přívěsky, podívejte. Pak si koupím krabičku se všemi těmito oblečky. Kde je? Tady, podívej. Tak jo, vyzkoušíme to. Koupila jsem tenhle obleček na pláž a tenhle obleček pro miminko. Tak co, otevřeme to? Otevřeme to, že? Tohle myslím, že je na to, abychom to otevřeli. Je to kartička, nevím na co. Voní to jako bazén. Voní to jako bazén, Juju. Voní to jako bazén. Opravdu? Ukaž mi to. Opravdu to tak je, lidi. Voní to po chloru. Čím to asi bude, že? Lidi, podívejte se na ty roztomilé šatičky. Musím mu sundat hlavu, abych mu oblékla šaty. Fakt jo, nechápu, k čemu je tenhle dvoustranný přívěsek. Musíš tam dát oba, že? Aby si ho mohla nosit takhle, podívej. Opravdu? Myslím, že ne, protože to patří sem. Jeden je na kabelku, druhý na ajniko, na česnek. Oba můžeš nosit tady, stačí přidat 1 věcičku nakonec a můžeš je mít v malý taštičce. Nevím, jak se mění ta hlavička. Musím to zjistit. Co když ji utrhnu? Dej mi manuál k přečtení. Ne, tady podívej, uvidíme. Ach, mám trochu strach to vyměnit. Ach, můj bože, ach, to je strach. Tady mi to říká, abych otočila doleva, dobře. Ach. Naschledanou, lidi. Uklidni se. Ach jo, lidi, ona pláče. Ach, dokázala jsem to. A teď to musím zvednout nahoru. Ach jo, bojím se, že to zlomím. A teď to sem dám, lidi. Bojím se, že to pokazím. To je roztomilé. Podívejte se na ten dětský obličejk. Ach, lidi, podívejte se na to. To je tak krásné. Ach, můj bože, to je to nejkrásnější. Lahvička. To je dudlík. Ach, lidi, to je tak roztomilé. Podívejte se. Slinta, můj bože. To je krásné. Ach, to je roztomilé. Podívejte, jak je to sladké. Ach, můj bože, to je tak nádherné, lidi. Dokonce jsem s ním chtěla mluvit. Ano. Tak se teď podívám. Tenhle roztomilý tady. Pojďme mu obléct ten obleček v klidu. Ach jo, bože, mám takový strach, že ho zlomím. Tohle jsou moje malý prsty. Podařilo se mi to sundat. Ach, je krásný. Chudáček je bez hlavy. A teď mu oblečeme tyhle šatičky. Podíváme se, jaký má obličejček. To je roztomilé. Podívej, je plážový, to je milé, podívej se. To je roztomilé. On si na té pláži myslí, že je něco extra. Tahle roztomilá holčička, miminko Slinta. Oni se jdou pozdravit. Když jsou spolu, pozdraví se. To je nejkrásnější věc na světě. Podívejte, gratuluji k vašim děťátkům. Máte být na co pyšní. Jsou opravdu moc krásní. A teta tady vzadu je taky moc šťastná s těmi miminky. Tahle miminka jsou opravdu moc roztomilá, lidi. Dá se s nimi povídat. Když budete mít pochybnosti u zkoušky, stačí říct. Já neznám její jméno, nevím, jak se jmenuje. Řeknu třeba paní nějaká, kolik je bla, bla, bla a ona mi odpoví. Ona si vezme lahvičku, lidi. Podívejte, jak je roztomilá. Ach jo. Lidi, Mike pije z lahvičky. Ona si hrála s hračkou, viděla jsi to? Chudinka. Ach, jí se to líbilo, to je roztomilé, to je milé, teď Mike. Mike si tu myslí, jak je úžasný v plážovém oblečení s kruhem. Líbí se mu to. Ne, protože bude pít mlíčko. Kokosovou vodu. Teče kokosová voda. Chceš pít mlíčko? Tak, napij se mlíčka. Podívej, líbilo se mu to, jak je roztomilý. Dávám jí mlíčko, dneska všechno vypije. Vypije to dneska všechno? Tak jo, podívejte se, lidi, jaká krásná rodina Ilex. Tady mají i svoje figuríny. Jo. Páni, oni zbyli svoje děti. Začali se prát lidi. Jaký to je s dětmi, že? Právě se narodili. No jo, začali se tu prát a odstrkují ty chudáčky. Dám je sem, jinak spadnou.
Tak, hotovo. Nechám je tady, protože ti rodiče jsou trochu nezodpovědní lidi. Ty jejich nápady nejsou moc chytré. Podívejte, kolik různých přívěsků na klíče lze sbírat. Každý je jiný. Tyhle tady. Byl tam tenhle. A tenhle taky. Moc pěkné. Moc se mi to líbilo. Takže lidi, tohle bylo video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám líbilo, Dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a zapněte si zvoneček, abyste nepřišli o žádné video. přesně tak. Podívejte, jaká krásná rodina. Dejte like, přihlaste se k odběru a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj všichni. A v minulém videu jsme zařídili pokojíček pro Ailixe, který je opravdu moc roztomilý lidi. Teď budeme pokračovat. Jak roztomilé, jak krásné. A máme tady lidi. Podívejte se na tohleto. Spousta doplňků. Dům už má fotku. Přesně tak. Máme rámečky z minulého videa, do kterých dáme fotky a pověsíme je v pokojíčku, aby to tu bylo roztomilejší. Přesně tak. Podívejte se, dali jsme sem postýlku, komodu s lampičkou, postýlku teď už pro ní máme jméno, jmenuje se Maja a on, jak jsme říkali v minulém videu, je Cleitinho. Ano, že? Takže Cleitinho a Maja. A tady je malá polička na knížky a hračky. Je tu malá polička na knížky a hračky. A košíček tady na hračky. Může to být i dečka, že? Tady jsme připravili dečku. Ten kobereček jsme také improvizovali, ale vypadá to hezky. Miluju jejich pokojíček. Maminka je tu evidentně šťastná. Stačí se podívat na její obličej. A co tatínek je také spokojený? Nelíbilo se mu to, protože maminka utratila za pokojíček hodně peněz a teď je chudý, takže se naštval. Ale mít dvojčata opravdu stojí hodně peněz, můj milý. Buď rád, podívej, on není šťastný. Buď rád, že máš zdravé děti. To je důležité. Páni, on je pořád naštvaný. Lidi, ona je naštvaná. Ona je také naštvaná, protože tatínek je smutný, nechtěl utrácet za pokojíček. Podívej, pláče. Buď šťastný. Tak je. Teď je šťastný, že? Hlavní je, že dvojčata jsou zdravá, že jsou v pořádku. Lidi, ona je pořád naštvaná. Ona je pořád naštvaná. Můj bože. Ona je fakt hodně naštvaná, lidi. Moje dceruška. Je šťastná. Tak pojďme na to, lidi. Co uděláme jako první? Uklidíme nejdřív poličku. Podívejte, máme tady spoustu hraček. Podívejte, on je smutnej. To jde. Pohlaď ho, aby byl šťastný. Máme to tady. Ukážu vám vše, co tu je. Podívej, jak je chudáček. Teď se podíváme sem, lidi. Než začneme, dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a zapněte si zvoneček, abyste nepřišli o další videa, ano? A máme tady knížky, podívej. Máme knihy různých velikostí, různých tlouštěk. Co kdybychom začali s těmi malými knížkami? Uspořádat poličku. Dobře. Začít s malými knížkami, že? Ne, ale musíš to tam nejdřív uspořádat, miláčku. Protože když to budeš dávat, všechno ti spadne. To si mi dala moc těžký úkol. Musíš přijít z téhle strany, abys to mohla uspořádat, jinak všechno shodíš. Dobře, sundám tohle odsud. Přesně tak. Tak začněte s úklidem. Začněme s knížkami. Co kdyby Alice a Juju uklidili tamto místo s tou knížkou a pomohli Julii? Budete uklízet společně? Dobře, podívej. Já vylosuji pořadí. Dobře, bylo to oranžová, zelená, růžová, modrá a růžová. Mezitím vám ukážu, jaké mají hračky. Jejich hračky, podívejte se, jen se podívejte. S listem, který je vidět, nebo ne? S listem dovnitř, ne, s listem ven, ne. Schováváme to s listem dovnitř, dá se to přečíst. Schovávám to s listem dovnitř? Pak ale nevíš, které knihy to jsou. Je tu žabička, je tu vánoční žabička. Ne, není vánoční, je narozeninová, je tu žabička. Je roztomilá, je legrační. Tady je jenom prdík. Je tu prdík, mimozemšťánek, 3 mimozemšťánci, podívej, každý má jinou pózu, tenhle musím dát tam. Ne, jeden je větší, podívej. Tenhle je úplně stejný. Protože jeden je větší než druhý, můžeme dát toho většího dozadu. A tenhle tady mává, že? Dám je taky do truhličky, podívej, je tu moc roztomilý medvídek, tenhle tady padá. Tenhle je fakt roztomilý.
Nech ho takhle spadlého, vypadá to taky roztomilé. Nebo tam dej víc knížek, pak bude padat méně. Je to roztomilé. Podívej, na tohohle medvídka nejde zaostřit. Podívej. Je opravdu roztomilý. Duchové, když se polekají. Ach, jsou tu dva duchové, mají rádi mimozemšťánka i duchy, že? Trochu strašidelné věci. Je tady švihadlo, je tady taštička, ach, něco je uvnitř, podívej, taštička, další moc hezká taštička. Je tu malá tenisová raketka, další tenisová raketka. Je tu malý fotoaparát. Hračka. Je tu něco se psem? Ne, to je hračka pro miminko. I miminko má rádo takovou šňůrku. Miminko má taky rádo takové hračky se šňůrkou. O, tady je malý dalekohled a je tu i hračka na koukání. Lidi? Kuželky. Ach, to je roztomilé. Podívejte, tady je hračka na kuželky. Ach, to je roztomilé. S malým míčkem tam, kterým pak bouchnete. O, tady je tohle roztomilé zvířátko ze dřeva a jsou tu mini fidgety. Lidi, podívejte, jak je to roztomilé. Ne, paní, tohle si neukázala. Ukázala jsem, podívej, jak je to roztomilý. Ach, tenhle je fakt roztomilý. Ukázala si tenhle? Je tady taštička. To je roztomilé. A to je vše. Budeme pokračovat ve skládání. Ukázat znovu lahvičky? Lahvičky jsme ukazovali v předchozím videu, že? Ano, byly tady takhle úplně blízko. Až budou mít hlad, dobře? Tak pojďme pokračovat, lidi. Protože takhle si je můžou vzít, až budou mít hlad. Dobře, nechme je spát, buďme potichu a pojďme sestavit tu policii. Dobře, bude to takhle to pořadí? Ano. Tak dobře. Ano, lidi, malé, velké, malé, velké, malé. Je dobré, že se to prostřídalo, že? Tady je. Podívejte se na jeho malbu. A topí se v záchodě, bože můj. Jsem zaměřená na záchod. Zaměřená na záchod. Na druhé straně je pohybující se obraz, že? Jo, ta polička vypadá vtipně. Je to polička. Tahle vedle oranžové, spousta oranžové. A je tam ještě málo knížek, že? Protože oni moc rádi čtou lidi. A taky před spaním. Tohle je pro miminko hodně. Je to před spaním, že? Oni rádi spí, že? Lidi. Jestli poletí, je to anděl nebo havran. A teď, tady už to není tak vtipné. Pojďme dát pár věcí dovnitř těchto krabiček, že? Nějaké hračky sem. Podívej, tuhle dáme sem. Ještě tam máme místo. Budou tam 3 přihrádky, kam můžeme dát nějaké hračky. Podívej, dej tam medvídka. Přesně tak. A taky mimozemšťany. Můžeme tam dát mimozemšťany, že? Myslím, že spíš ty, co jsou jako panenky Reborn. Ty tam můžeme dát šatičky. Ale nemáme miminko. Je to jako když máš bez problému. Podívej, tenhle, protože je vysoký, dáme do krabičky. Ne, nech mě to dát. Super, ale radši ho dej. Bude padat, myslím. Je otočený tam. Sem. Dej ho na poličku, to je lepší. Tenhle vypadá líp, ne? Jo. Dej ho sem toho vedle stojícího. Co myslíš? Roztomilý, ten sedící. A tady. Ach. Chudinka, probudit Maju. Maja, musíš to udělat potichu, jinak Maju probudíš. Majo, dej to přímo k jeho obličeji, že? Ach, to je roztomilé. Bože můj. Na druhou dej ty mimozemšťánky ET, mezi tím to tady uklidím. Ty neuklízíš, my uklízíme. Ano, ty stužky. Hotovo. Je to zavřené. Zavřeno. Teď je to uklizené, hotovo. Cože? Ne, nic nesmí zůstat jen tak venku. Posuň ten větší dozadu, ne? Ach, to je roztomilé. A co zůstane v tom druhém? Zůstane tam žabička s kloboukem. Ach jo, bude to mít velikost na probuzení. Holka, lidi, ach, nech mě. Julie, ty si hlavou narazila do rohu. Tak tam dáš tu žabičku. Tenhle teď zůstane tady uvnitř. On ho dá sem do košíčku. Tady jsou hračky. Ano, protože tady jsou šuplíčky. Ano, on zůstane tady. A zadeček nahoru, holčičko. Učí. Položíme sem i ten fidget. Ano, položíme ho sem. On to má rád, že? Taky. Tak pojďme, tak. Hotovo. Tady jsou hračky. A zbytek hraček dáme do krabiček, že? Dalekohled není hračka, že? Hračkový dalekohled, dej tam švihadlo a ty malý raketky. A my tady nic takového mít nebudeme. Budeme mít jenom taštičky, jenom uložené taštičky. Ach, padá míček. Dej to sem, je to hezčí. Ano, tady jsou jen tašky.
Ale Julie, schovala si 2. Schovala jsi tam 2 tašky. Patří sem. Co jsem vlastně schovala? Můžeš schovat past, aby to nebyla léčka? Nech mě to schovat. Julie to tam dá, protože má menší prst, že? Tak se to tam lépe vejde. Tak pojď. Dej tam sáčky. Podívej, tak to vypadá. Ach jo. Je to roztomilé. Že jo, lidi, ne, její velikost je taková. Ano. A pak jim musíme pořídit víc hraček, že? Proč? Můžeš to udělat, já beru tohle. Já beru tohle. Teď to polož opatrně, aby se regál nezatřásl a nespadlo všechno, co tam už je, že jo? Ona taky kreslí. On pije džusík. Nech mě to položit. Dávej pozor, ať se regál netřese, jinak vše spadne. Vypadá to krásně, vypadá to krásně. Ne, tady to bude vypadat trochu zastaralé. Teď ne do rohu. A gore, že? Lidi na závěr. No. Oblečení, máme tyhle ty oblečky, dáme je sem do rohu. A nakonec výzdoba pokojíčku, podívejte na tohle, pamatujete si to? Kdo sledoval poslední video, viděl, že jsme měli 4 rámečky, ale neměli jsme žádný obrázek, který bychom do nich dali. Ale vyřešila jsem ten problém a teď tu máme moc hezké obrázky. Podívejte se, co jsem udělala, je to roztomilé, moc se mi to líbí. Ale ty si to nenakreslila. Ne, já to nenakreslila, to byl ChatGPT, že? Ale já jsem byla ta, kdo řekla ChatGPT, aby to udělal. A já to miluju. A teď to jdeme vystřihnout lidi. Podívejte se na její kresbu. Lidi, to byla ona. To nebyla ona. Vypadalo to jako... Byla to ona, jenže to byla její tvář, víš? Která byla taková... Líbilo se jí to, už skončila, teď to pojďme ustřihnout a dát do rámečků lidi. Jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat. Myslím, že to úplně změní pokojík, nemyslíte? Fotky už jsou nastříhané. A teď musíme vymyslet, jak je sem dát. Myslím, že je sem přilepím páskou. A pak dám oboustrannou pásku, abych to připevnila na zeď. Co myslíte? Podívejte, jak to bude roztomilé, lidi, to je nádhera, podívejte. No tak, lidi, už jsem tam dala pásku, ale musím dávat pozor, abych to nedala vzhůru nohama, že? Už jsem dala pásku za rámečky. Podívejte, jak je to roztomilé, lidi, jak to vypadá. Ach, to je milé, podívejte, je to hezké. Ano, je to pěkné, líbí se mi to. Že? Julie? Slepila si 1 4 na druhou, moje dcero. Pojďme sem. Dám to sem, podívej, prstík sem. Myslím, že teď je to dobré, že? Je to trochu nakřivo. Dej ruku tam dozadu. Myslím, že je to správně, že jo? Počkej, Juju, pomůžu, ať to není křivé. Ne. Nech mě to dát sem do rohu. Nech maminku pomoct, dcero, aby to nebylo křivé. Netlač, jen trochu je to křivé. Takhle, podívej. Ach jo, lidi, dejte to sem doprostřed. Můžete to dát doprostřed, že jo? A tenhle zůstane bez ničeho. Tak tam dej jeden vedle, počkej, dej to přesně doprostřed, počkej, nech mě ti tady pomoct. To je moc nahoře, miláčku, musíš to dát tak nějak sem. Ve výšce těch ostatních. Tenhle je trochu níž, že? Ale... Dej mi to trochu výš sem, protože já... Ne, je lepší dát tenhle trochu níž. Ten... Je? Musí to takhle zůstat, mami. Tenhle nemáme. Dobře, pro video je on král. Nech ho to tak dát. Dobře, pro video je on král. Tak jo. A teď už chybí jen tenhle. Já ho tam dám. Tenhle je ten nejhorší. Který? Ten, kde jedí. Vám se to nelíbilo? Mně se tenhle líbil. Tenhle patřil k mým nejméně oblíbeným. Nejdřív tenhle, potom tenhle a pak tenhle. Máte stejný pořadí jako já? Ano. Takže nejdřív tenhle a potom tenhle. Řekněte nám, jaké pořadí se vám líbilo nejvíc. A lidi, dokončujeme pokojíček pro dvojčata. Ach, jsem úplně nadšená, je to moc roztomilé. Taky sem dáme lampičku, že? Protože lampička nemůže být na zemi tady. A oblečky, ach, jsou trochu nakřivo. A oblečky tady, že? Počkej, úplně jsme na něco zapomněli. Tohle dáme za oblečky, lidi. Tyhle oblečky, co s nimi přišly sem. Jsou to kulisy, podívejte.
Dej tam tu se sušenkou, je to lepší. A co je tohle? Ten se sušenkou je víc pro miminka, že? Lidi, podívejte se, tady je tahle strana a tahle strana. Tak dám tenhle, který je víc pro miminka. Jo, je, tohle je ten plážový. Plavky na pláž, že? Ano, dám to sem. Kde to je? Je, já to tady vidím. Ne, už jsem to našla. Hotovo a teď to sem dáme, že? Do rohu. Myslím, že jestli koupíme víc oblečků, budeme mu muset udělat skříň, víš? Ach jo, lidi, jsem zamilovaná do jejich pokojíčku. Dej to sem na tuhle stranu. Hotovo. Dej to na tuhle stranu a to druhé na druhou. Tak pojď, podívej. Dáme sem ten košík. Podívej. Jak se to tam vejde? Vždycky se to vejde. Ne, to není mý, to je Mají. Patří to Klejtyňovi a Mají. Ano, oblečení mý a Majka. Patří to Klejtyňovi a Mají. Oblečení Klejtynka a oblečení Mají. Podívej. Ale Maja může nosit tohle oblečení. Ano. A podívej, jak je to roztomilé. Až koupíme víc oblečků, vrátím se, abychom udělali šatník. Co si o tom myslíte? Myslíte, že je to dobrý nápad? A vy doma, co si myslíte o tom, že bychom udělali šatník? Pokud se probudí veselá, bude se jí to líbit. Jo, uvidíme. Jo. Pojďme ji vzbudit. Je moc ospalá. Uvidíme, jestli se jí ten pokojíček bude líbit. Líbilo se jí to. Líbilo. A uvidíme, jestli se to bude líbit i jemu. A jemu se to nelíbilo. Nevím, přemýšlí. Je naštvaný. Jemu se to taky líbilo. Pojďme mu dát mlíčko. Dej jí mlíčko a hotovo. Jsou šťastní, úplně šťastní. Napište mi do komentářů, jestli se vám pokojíček líbil. A nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru kanálu. A zapněte zvoneček, ať vám nic neunikne. Pokud chcete více videí z každodenního života, napište to do komentářů. Ahoj. Ahoj.